Tak to je retro, co? To je nostalgie, když vidíte už jenom ten kousek tohoto slavného českého motocyklu Pionýr. No a majitelem tohoto červeného stroje je Michal Franz. Michale, dobré ráno. Dobré ráno. A majitelem tohoto šedivého stroje o pár centimetrů modernějšího je Martin Gregor. Dobré ráno. Hezké ráno. Tak vězdíte po Evropě těmito stroji. A není to trošku bláznivý? No, já si myslím, že ani ne, protože ten stroj je tak jednoduchý, že vás prakticky nemůže nikde nechat. Vždycky to jde opravit, vždycky jde nějaká ta součást jakoby vyměnit, vezeme ji sebou a vždycky se dá dojet domů. Hmm. Takže vy vezete v podstatě po těch stranách a někde prostě víceméně druhou motorku sebou. Kromě toho oplechování. Ty nejnámáhavější díly vezeme náhradní. Třeba řetěz pro zadní kolo, jasně, válec, píst. Díly do karburátoru a podobně. Kde všude už jste byli? My to tady vidíme vlastně na té nádrži, diváci to nevidí. Tady jsou ty samolepky těch států, co se dávají na auto, takže nám to trošinku zrekapitulujte. Máme projeto poměrně dost po Evropě. Máme za sebou 20 států. Navštívili jsme Berlín, vykoupali jsme se v Baltském moři, podívali jsme se do Maďarska, Chorvatsko a loni jsme právě navštívili Balkán celý. Takže máme za sebou Bosnu, Hercegovinu, Černou horu, Albánii, do Řecka jsme se podívali, Makedonii, Kosovo, ale navštívili jsme třeba i méně známý stát, toto je Liberland, mezi Srbskem a Chorvatskem. Oni mají nějakou svoji? Oni nemají asi, že ne? No, oni mají, ale my jsme tam jakoby oficiálně nebyli, protože ono se tam oficiálně nedá dostat. Takže jsme s panem prezidentem skončili v Srbsku akorát. Chlapi, jak probíhají přípravy na takovou cestu? Jak dlouho trvá, kolik kilometrů ujedete? No, tak přípravy. Přes zimu se ta motorka nechá, protože člověk toho má plný zuby, bolí ho zadek. A na jaře se začne generální kontrolou. Testuje se, jako co je rozbitý, co je potřeba vyměnit. No, za 14 dní je jakoby motorka připravená k jízdě zas po Evropě. No, a když se daří na té cestě, tak se za den dá ujet i 300 km. Průměrná rychlost dlouhodobá je 30 km za hodinu za ten den. Takže když sedle vydržíte 10 hodin, tak jedete plný kotel. Většinou. Jak je to takhle hodně naložený, tak se jede takřka pořád na plný plyn. No ale není pravda, jak jste říkal teďko, že v zimě odpočívá stroj. Jste byl na pradědu v zimě, jste říkal. No, minulý rok taková malá testovací jízda, ale bylo to jako skoro životu nebezpečný, takže jsme to pak zanechali. Mě možná zpátky, že jo? No. Při té rychlosti napadá mě, že to je taková vlastně zkouška trpělivosti, že jo? No, ono jako do té rychlosti je započítaný návštěvy benzinek a obědy a opravy, takže ono se jako celkem frčí třeba 55, jakoby stálá rychlost. A to pak ta cesta docela utíká. Nejhorší jsou takový ty roviny v Maďarsku nebo na Ukrajině, kde tam cesta je rovná, bez kopců, bez ničeho, bez zatáček, tak to je pak takový jakoby nudnější. Ale pak jsou zase pasáže, kde jsou zatáčky, kde jedete podél řeky nějakýma soutězkama, tak to je pak jako lepší. Je čas si prohlídnout to okolí. No, o to víc mě překvapuje, že máte namířeno do Ruska, protože tam ta cesta, ty ruské celiny, bude pěkná otrava, ne svým způsobem. No asi jo, ale zase my jsme zhýčkaný tím asfaltem už teďka, že si zase užijeme aspoň tyhle jejich slavné cesty, ruský a ukrajinský. Kam až chcete dojet? No chtěli bychom až do Petrohradu. Hlavním cílem bude teda Moskva, ale chtěli bychom až do Petrohradu a pak po baltskýma státama domů. Estonsko, Litva, Lotyšsko a Polsko. V létě, jo? Nějak. V létě. A jste nějací ambasadoři, třeba vezete svou něco od nás tady z České republiky. Když jsme jeli na Ukrajinu, tak jsme sebou vezli jako pivo. Když nám jako někdo pomohl, poradil nám cestu, nechal nás u něj přespat na zahradě, tak jsme mu dali pivo. Ale ty motorky jsou tak naložený třeba těma náhradníma dílama, nějakým tím oblečením, že už není kam dát nějaký věci, které bychom tam jakoby vezli. Takže to je taková trochu nevýhoda. Zároveň je to nevýhoda v tom, že když si chcete něco přivízt, tak to je taky špatně. Takže vozíme sebou mince a nějaký drobnosti a to je tak všechno, co jako domů přivezem. Tohle Balt? Tam jak byl teďko prostřih? Předtím tam byl prostřih, jak se rácháte v moři. Tohle je z toho Balkánu. Tam je vtipná ta selfie tyč, jak tam Michale držíte tu selfie tyč.
Zažili jste něco, co s čím jste se nevěděli rady, že jste opravdu jako stuhla vám krev v žilách? No, možná právě třeba v tom Kosovu jsme měli takový trošku problém, protože jsme přijeli na hranice a já jsem zapomněl vypnout kameru a samozřejmě se tam nesmí natáčet. Takže k nám hnedka přišli celníci, zabavili nám doklady a nechali nás tam stát. My jsme nějako jaksi z těch jejich posunků poznali, že asi budou volat nějakou celní zprávu nebo nějakou policii, která si pro nás přijede. Taky teroristický komando. No, tak my tak vypadáme, že jo, s těma motorkama. A asi po hodině, co nás tam nechali stát na sluníčku, já říkám, tak se tam zkusím zeptat. Přišel jsem tam s tou kamerou, smazal jsem ten záběr z té kamery, ukázal jsem mu to, že to mažu, ukázal jsem mu naši mapu, kudy jedem, kam se chystáme, jak jsou starý ty motorky. No on se tam začal tak smát, že málem spadnul ze židle, vrátil mě doklady a pustili nás přednostně přes ty hranice, že jo. Takže to může být i výhoda, že člověk je za exota vlastně, protože asi jste za exoty. Jo, jo, většinou v hranicích, smyslu, hranicích je to většinou takový plus, jako. Je, je vidět, že nikoho nepašujem, že nic nepašujem, že na tom stejně nic neuvezem. Nic nemáte. No, tak to většinou stávalo se nám, že nás pouštěli průchodem, kudy chodili jenom pěší, tak jsme to tam jako protlačili jako pěší, takže... V Řecku se nám třeba právě stalo, že na celnici nebo na hranici po nás chtěl i celník, aby jsme tam zatůrovali, aby jsme nakopli tu motorku, protože nám vyprávěl, že když byl malej, takže ji měl taky, že měl pionýra, že se to asi dostalo i do Řecka, nebo nevím, odkud to tam měl, tak jsme to tam startovali, jenomže tyhle ty motorky nejsou až tak spolehlivý, tak to samozřejmě nenastartovalo, takže se zase všichni začali smát, že a měli nás za největší exoty ten den tam. Tak mě napadá, jestli se na tohle to dají balit ženský. Já myslím, že jo, ale k tomu se dostaneme za zhruba půl hodinky. Já věřím, že jo. Ty se smyslem pro humor by mohli ocenit. Ale to vám určitě kluci potom řeknou. My jdeme za dalším hostem. My přijdeme. S námi přijde další řada otázek. To je pravda, ano. Se musím dobře potřebovat. A dokonce jo. I soutěží. Máš to všechno sebou? No? Mám to všechno sebou. Jdeme se bavit o hypotékách teď s Martinem Kulcem. Krásné ráno, Martine. Dobré ráno. Měl jste taky? Takový dopinská. Neměl jsem to štěstí, neměl. Vy jste mladší generace trošku asi, ano, než já, takže ano, to jste přišel o mnohé, ale to jste přišel o dost. Jedeme směr Moskva a následně směr Petrohrad a zpátky přes Bělorusko a bývalé Sovětské republiky. Ale ten dostroj není náš, bohužel. Tak Gáby, jdeme si povídat s klukama, ne? Jdeme si povídat, ale je to dobrý. Je to prostě nostalgie. Je to strašně akční a normálně bych to rozjela, akorát tady není dostatek místa. Tak chlapi, ještě jednou vítejte. Tady tě visí ucho. Chtěla bych tady ještě jednou přivítat Martina Gregora a Michala France. Hezké ráno. Kluci nám svého veterána dneska už dá se říct na chvilinku půjčili, ale my jsme skončili u toho, vy jste teda projeli už takovou tu Evropu jižní, ale vlastně kus severní Německo a takhle tam tudy chystáte se do Ruska, k tomu se dostaneme, ale skončili jsme u Gábiny otázky, jestli se na to dají lovit holky. Já si myslím, to nás zajímá. Já si myslím teda, že moc ne, protože ono to ve dvou už moc nejede. Když se to jako naloží, tak je to takový jako horší, a když jedou dva, tak je to jako špatný, jo? Že už ty kopce to nedává, ten výkon tam není takovej, aby dlouhodobě... Takže vás dlouhodobě... stopnul, jo, cestou? Ne, stopaře neberem. A přijdou třeba lidi a chtějí se vyfotit, jak, když má někdo pořádný bourák, tak se to tak děje, tak u vás taky? Velice často, když někde stojíme na benzince, tak se nás jdou jako oblídnout, co to je za stroje. Hodně jako v České republice a na Slovensku, kde jsou ty motorky jako známý, tak se podivujou, kde jsme se tam vzali a kam vlastně jedem. Mm-hmm. A jinak jakoby po celé Evropě jsou lidi, kteří říkají, to je strašně malá motorka, jste přijeli vlakem nebo a takovýhle. Jaký máte cíl, co byste chtěli všechno vidět nebo procestovat? No, chtěli bychom procestovat jako co se dá, že jo? Dle technických možností těch strojů, takže... Ono toho už teďka moc jako nebude na ty vzdálenosti. Jako do obs asi nechystáte. A tak jsou... Dá se to taky asi, ale jo, taky se jezdí. On ten Balkán byl třeba docela náročný, tam ty kopce byly docela velký. Myslím si, že možná i srovnatelný s Alpama, ale vždycky během cesty nebo
přes zimu se vždycky v hlavě vyklube nějaký další plán, co kdyby jsme pojeli, dojeli ještě o kousek dál, zkusíme nějaký další země, kde jsme ještě nebyli, takže my zase v hlavě přemýšlíme. Tak teď to Rusko, který máte v plánu, že opak vrchem přes Petrohrad, to už je slušná štreka. Kolik to je? Asi tak kilometrů? Bude to kolem 5 500 kilometrů, no. Takže to máme ještě o 1 000 kilometrů víc, než byl ten Balkán. 300 kilometrů denně, tak to máte, to je na měsíc. No, skoro jo. Skoro. Máme měsíc dovolenou v práci na to. Jo, takže to máte jediná dovolená vaše na to. Tak. Celá dovolená. Tyhle ty vaše cesty podnikáte, protože chcete vidět kus světa, nebo je to recese, nebo co to je? No, mě jakoby už odmala, jak jezdím na motorkách, tak mě baví ta jízda na té motorce. A když se pak ještě jako k tomu někam dojede a něco se vidí zajímavého, tak to je jakoby můj sen, nebo to, proč to dělám. Takže jakoby jízda na té staré motorce a zjišťování, co všechno vlastně dokáže. Martin, vy jste říkal právě nám předtím, že jste začínal, měl jste i velkou motorku, čtyřtakt. No. A jak všichni většinou zvětšujou postupně, tak vy jdete obrácenou cestou. Tak že? Já jsem ubíral. No. Já když jsem jakoby přišel na to, že bych chtěl cestovat na motorce, jak jsem si koupil Hondu Transalp, ale zjistil 600 velká cestovní enduro, a zjistil jsem, že to není úplně ono, jako, že kdyby to někde zapadlo do bláta, tak to prostě nevytáhnu, neopravím to, jo? Kdyby se tam cokoliv stalo, tak s tím nic neudělám. Jsem jako přemýšlel, jestli jako nějakou 250 javu, což je výrazně menší, jednodušší. Pardon, kde to jste teďko tamhle? Tam pak byly ty... Tohle to je muzeum války v Chorvatsku. Teď nevím, ve městě Karlovač, myslím, že to je. Aha, na cestě to, k Plitvickým jezerům. Byly ty tanky a tak dále. Mm-hmm. No to skočilo, takže 250 byla taky moc, jo? No, taky jsem si říkal, že z dobíjení táhnete sebou baterku a další jakoby zbytečnosti. No a skončil jsem u Pioníra. A ten zatím teda jako funguje a zatím nás nikde to nenechalo. Vždycky se to podařilo opravit, nebo ani tak jako zásadní věci jsme neřešili. Mm-hmm. Takže furt to jenom jede. Za dva roky přijdou, že jdou do Číny, počkej. Napadá mě, jestli berou stopaře, ale říkali, že neberou, ani na to randění to není žádný nějaký krátkodobý třeba. Tak... A to by asi šlo, jako jo, ale tak kluci nemají čas, oni jako jedou 300 kilometrů. Pak opravujou. Asi tak, že jo. No. Je, tohle je krásný, teda to, co jste viděli. Tak to je Chorvatsko, že jo. To je Vinetu. Tam jsem viděl Vinetu, ano, přesně, ano. Kluci, my vám děkujeme a přejeme šťastnou cestu. Tak jo? Děkujeme. A až se vrátíte z Ruska, dejte vědět. Dobrá. Přivez nějaké hezké obrázky, třeba to probereme, jak jste se tam měli. A co říkali na tyhle ty stroje. Můžete vyrazit. Tentokrát točí. Dneska máme je. Poprvé v životě na motorce? To asi ne. Tam projdeš. Tady se dějí věci zase po ránu. Slepá ulička. A loučení se s motorkami. To jsi naposled. Gabče umí i couvat krásně.